Čau, se jasným další videa, tentokrát tady máme další mapu, takovou šílenou se Simonem. A dneska tu máme mapu s názvem Elevation Acceleration, která by měla být taková kooperativní skákačka. No, doufejme, že to dneska vyjde, já jsem na to docela dost zvědavý, protože před chvilkou jsme to zkoušeli. Jak si to nedopadlo, protože jsme měli nejnovější verzi a teďko jsme si dali na devítku, která by to už konečně měla nějak podporovat dobře, takže jsme na to zvědaví. No nicméně, pokud by se vám video líbilo, kdyby to bylo přes 1000 lajků, bylo by to vážně super a my jdeme dál, jau. No, nechcel jsem, ospravedlňujem za tvojí krásnej rytky, kterou jsem měl švácovat. Dobře. No, nicméně ta mapa by měla být do 15 minut hotová, takže já jsem na to zvědavý, jestli mi to dokážem. Tady si dáme timer na 15 minut, tady 15 minut máme pokazit, nebo pokazit to nemáme. Ne. No, máme porazit 15 minut. Nicméně tady máme teda nějaký ještě pravidla, bloky, nicméně takhle, jak vidíte, bloky, tak na každém tím bloku bychom měli mít nějaký jiný schopnosti. Jsem to docela dost zvědavý, jak to vůbec dopadne, nebudem to řešit. Díky, u tebe. A máme tady teda dvě klasy, jednu si vezme Simon, já si vezmu tu druhou. Simon má teda speedra, já mám bouncera. Speeder by měl být trošičku rychlejší na oranžový. A jo. Bouncer by měl jakoby skákat. Super, už to funguje! Jo! Víte, v čem my jsme měli problém, že my jsme se nemohli portnout přes ten papírek prostě, no. Takže super, už to funguje, skvělý. Tak, my teďko momentálně teda víme, co máme teda udělat. Simon, rychle běž, ale. To je easy. A ono to furt... Musíš si pospíšit, sakra. Musíš si pospíšit, no. Ty se portnul, alebo co to bylo? Jo, teď jsem se portnul. Takhle, ale tři... Jo, běž! Ty to vlastně máš udělat sám, že jo? Vy si tam máš nedoskočit sám. Jo. Nice! Easy, easy. Tak jo, dobře. Co je tu teraz? Ty bys měl skočit tam a ten... Pressure plate. Já tu nemám pressure plate, počkej, chod tam ještě raz. Počkej, tam nejde... Ty to tím pádem musíš stihnout, no. Aha, počkej, nás to vymenilo. No, právě. Jaj, to takto. Taková kooperace, no. Simon. Počkej, ne, já to nechám. Ty si musíš skočit na ten pressure plate a rychle běžet, jo? Takže pojď. Ok. Počkej, skoč si na to. To znělo docela divně, ale nevím. Pojďme na to. Dělej. A skoč na ten pressure plate rychle. Nice. Tak jo. Teďka bych měl jít sem. Teďka se znova. Máš tam pressure plate a pojď. Bam, pojďme, rychle, Simono, bam, hej, to teď, nice, easy. Já, yeah, máme to, nice, tak jo, já tady mám právě čestku a tady by měl být teda klíč, který by měl být jakoby na ten level. Nepojdeš nikam, já tam chcem být těž. Ne! aha, okej. Okay. Level complete, oh. Nice. Měl by to teda obsahovat asi 8 levelů, jsem na to docela dost zvědavej. Hele, mám teda minutu 50, už 2 minuty, jo, jsme tady dělali ten level, tak jo. Ok, prehoď sa, lebo ja, že predtým sme to skúšali, takto, tá oranžová zabije teba a mňa zabíja modrá, takže to sa budeme musieť prehádzovať. Aha! Poď. Aha, ok. No? Ok. Docela zajímavý takový. A toto čo tu? Dobře. On nás zabije obi dvou. To bude zajímavý tohleto docela, tak pojď. Víš co, prehazuj si to. Dobře, budu přehazovat jak chci. Pohoda. Dobrá, a počkej, co tuto? Počkej, ty si to můžem projít, že? Jo. A co to? Počkej. Já jsem šel dozadu! Nevadí, jo, budeme tohle takhle krásně Simona, pohoda. Počkej, mě tak napadlo, čo kdyby že postavíš, počkej, to nebude fungovat. Co kdyby si, ne, spíš mě napadlo, že ty by si právě teďko, co se vyměnili, ty by si šel dopředu, není tam před tebou něco? Tam je to akorát tento bounce, počkej, ty, ano, počkej, teraz se jmení, pojď se jmení. Dobré, vyskoč si hore. Tady je nějaký čudík. OK, takže my teraz keď sa prehodíme, tak jasné, OK. Takže Simono, nepre to prosím. Ne! Simon!
OK, ale ja za to nemôžem, ja to skúsim najrychlejšie, jak sa dalo. No, nevadí, skúsime to ešte jednou teda. Ale poď, poď. Teď už aspoň teda víme, co a jak máme ďať, pretože sme tak jako tu trošičku tápali. Co teda dúfajme, že vieme, čo robiť. Tak, díkej. Easy, ja. Hop. Dobrý? OK, no počkaj, ja teraz si potrebujem presne pozrieť, kde to je, na týchto dvoch, OK. Na tej druhej strane úplne tam úplne, no. OK, počkaj ešte raz. A, OK, som neklikol. A bam. Poď, to dáš, ale už 4 minúty to dělá. Dory, ty retardovaná pšina. Dobře, to bude trošku problém. No počkaj. Je. Bude jedno. Možná by to šlo udělat, ale to je jedno. Tak znova, hele kámo, na tomhle tom bylo docela dost, jako ztrácíme těch minut. Tak to já myslím, že ono už od začátku, jasné, že my to do těch 15 minut nedáme, já nevím. Já jako doufal, já jsem doufal v to, že bychom to mohli dát. Tak pojď. Počkej, potřebujem klik a jdem. Teraz to bylo úplně perfektné, takže teraz to musím prostě stihnout. Ale to tam nejde. To tam prostě nejde. Musíš to věřit. No, tak verím. Tam taram. No, pať. Aha, počkej, tak. Dobrá, proč sa vracáme nás? No, pretože je to, že ty tam nemôžeš, jo, tak bieš. Ešte raz, ja musím ísť na oranžovú, ísť na modru. No, ty musíš ale tam. Jaj. Co? Kamu, co sa to tady deje? Bože můj, tohoto ne, tohle to ne. Jak jinak to mám, já se potřebujem nějako... No pojď, já možná nemůžu skákat. No, když skáčeš, tak se nejsi tak rychlej, že jo? Tak to bylo, já mám, OK, tak to s ním musel robiť, ale máš tam čestu, no. Přesně tak. Okay. A počkej, tím pár, počkej, teraz já proběhnem sem a teraz jdeme na mě porty, hej, OK. A ty si hore vyskoč a tam máš ten, alebo proste si buchni hlavu a... Dobrý, máme teda další level, máme... Easy. Jo, 5 minút, kámo, jo. Takže za 4 minúty ten level. 5.55, sakra. Dobře. Mm-hmm. Ty tam máš nejaký tlačítko, co tam děláš s tím? No, to mi zistí ty. Tak... A počkej, možná mi sem ho... Já vím, hej, kámo, tady máš ten bounce. Ty tam máš ten bounce, tak běž do toho bounceu. Ale ja... Počkaj, ja nemôžem bounce. A počkaj, tak... Ja viem, ale ja si povedal teďko to. Ja som si myslel, že ma to zabije, vieš? Ne. Ja tam, počkaj, tam tlačítko, hop. Je sa nieco? Nevšim... Áno. Mám tu schodíky, takže počkaj. Ja sa nemôžu nikam dosadať, mám práve... Počkaj, to tlačítko musíme načasovať, hej? Ja ti poviem kedy. Dobře. Poď. Okej, je! Počkej. Ne, ještě jednou, tak. To je parkour, vieš? Tak jo, 3, 2, 1... Schválně? Nie, já nemůžem cestem tu posled... Aha, OK, počuvaj, takže já na poslednom bloku, čo tam je, já se musím s tebou prehodit a ty musíš ten posledný jump dať. Co? No, pozri sa, já by som, já tě nemám akú ukázať, no. Já ale jako chápu, ale jako ne. Tam pri tej, vidíš tu plošinku úplne poslednú. Aha, ona tam, vlastne, ona tam ostane, tak v pohode, skočím na tú poslednú, ty to znova stlažíba, počkej, ti poviem kedy zase. Počkej, ty akorát bych zpátky, ty tam musíš ísť do ten bounce, ja sa tam nemôžu dostať přes ten... Jej, aha. No, tak poď. Počkej sekundu, vás zase nesem tu, mám takú skratku, aby som mal viacej času. Jo, pohoda. OK, no poď. Úup, teď. OK, teraz sa prehodím s tebou. OK. Tara. Je to? Čo tam máš mi povedz? Stačil som to. A OK, počkaj, skúsme to stačiť na raz. 3 a... Poď, stáš to. 3, 2, 1, teď. Ešte raz. Nice, OK, som ďalej. A ešte raz to... Stačil si to? Jo, tlačím. Jej, tlačíš, hej? No počkaj, aha, ja možno tomu chápem, takže sekundu. Poviem ti, kedy to stlačíš, hej? Tak, 3, 2, 1, teraz, poď. Furt tady mačkám. Dory, ti sekundu! Sakra! Poďme ešte raz. Lebo ja tu mám ešte jednu tlačícu, ja to musím dať, takže počkaj, 3, 2, 1, teraz. Skoro, ešte raz, musíme.
Okay, 3, 2, 1, teď. Ono, what the fuck? Ono mi to prostě... Tak to, to čo je? Ještě raz musíme jít. Lebo, já ty to tu nevidíš. No, já tam mám, tak já tu mám ten čudel a ten mi otvorí druhou branu, teda, která je na druhém konci. A ty musíš otvorit tu prvu, která trvá tak pol sekundy, abych jsem to nepehol, a já musím zatím vyběhnout do hentej moje, víš, to dostal či ne. Aha, tak počkej, tak 3, 2, 1, teď! Ještě raz, počkej, sekundu, sekundu. Já furt to mačkám, furt to mačkám. Aha, okej. Okay. Takže pojď. Ono to... Ha, jak to vymyslíme? Já ale nevím. Počkej, ty sa odtiaľ... Ja viem, ako to urobíme. Takže, ja som tutok... Nie. Počkej, tak ja som kouknu, wait, pustne na míste. Aha, si... tam nemôžeš bejt, ale... No, však. Yeah! Bože! No dobre, ale poď sa sem pozrieť proste. Aha, tam je to, tam na tom druhom konci, ty vidíš tu zlačiť, čo tam máš napravo teraz. Ja. Tak ja sa musím dostať na druhý koniec a ja to musím stihnúť úplne na koniec, vieš, takže... Aha. No, tak ty běž tamhle zase do bounceru. Tak. Řekni toto mi. Ještě toto ještě bude sranda pro nás, no asi. No to bude, no. To je ten třetí level, má jich 8. Ježišmarja. Můžeš. Tak jo, teď. Ten parkour není těžký dať, ale... Ten zbytok je problém. Pojď, 3, 2, 1, teraz. OK, toto by se dalo si, hned si myslím. Sákra. To je, ale to je vážně strašně také po 3, 2, 1 teraz. Počkej, ještě jednu. 3, 2, 1 teraz. Ještě raz. 3, 2, 1 teraz. Ještě raz. 3, 2, 1 teraz. Taký zvláštní, že já. Simon zrovna takový parkour master tohle to nedává. Ale to není problém parkour. Ještě raz musíme jít. 3, 2, 1 teraz. Pojď. Yes! Woo! Nice. dobře, hele, já se budu muset portnout. Nebo se portni ty. Já si myslím, že spíš se budu portnout asi já. Ne, ty musíš nejprve skočit dole hlavně. Abo čokoliv, nebo já nemůžem být tam hore. Ne, ano, dobře, pojď dole. Ještě... Počkej, ty jsi se sebral. Počkej, ano, já vím. A já to musím dát sem, vidíš, lebo ty oranžová. To znamená, že to máme. Super. Easy. Level complete! 10 minut, aha. Dobre, máme 5 minut na 5 levelov. Dobře, nechci se tady... Wow. No tak jasně, pohnem už. Abo vlastně pohnem, počkaj. Skúsime takú jednu vec. A chod na ten prvý. Počkaj, to nepomôže. Tak, tak se zabijeme. Hej, to bude špatný. Počkej, tak já tady mám modrou, tam, takže já budu muset asi potom skákat, no. Říkáme, ale nesmím skočit tady na to. Takže to musíš přeskákat ty! Čo? Jo, to musíš přeskákat ty! To hádám, nie. Ale ještě jsem taky dobrý parkour master. A OK, a tuto je moment, kdy se meníme. A ty teda sem tam hore musíš skočit. Problém, já jsem jaksi trošičku skočil dolů. A ty tam je... Wow. ještě jednou. OK, tuto už se nedostanem, takže ty musíš teda skočit nad seba. Jo. OK, chápem to. Jo, hop. A... OK, znovu se asi prehodíme. Jo, teďko to zase musíš ty, protože tam já tam mám ty blbosti tam. OK, a teraz to... No to neostane... Nič jiné jako skočit dolů. Jo, a tam pak půjdu já, že jo. Hej, a tak tam si mohli zajít i už tady, tak, ale tak to je jedno. Nebo právě, že já bych dal ten... Nebo když, no, máš pravdu. No, možno, ne? Možno, protože tak teďko nevím. Aha, OK, takže my se teda musíme vyměnit. Jo. Alebo tebe to proměnilo na modru. A teď? Ještě přeměň. Počkej, já to mám, počkej, ne. Abo hej? To už je finále, že jo, ty ještě máš tamhle. Aha, jasně, chápem. OK, a já teraz musím, OK, pokud já toto nepreskočím, tak musím jít ho znova. Buď to, no a ty musíš, no tím speedem to přeskočíš, pojď. No, vidíš to. Tak, bounce teďko, hop. Tady ten level už je takový lehčí, tam to předtím byl takový na palici. No, nebudem to řešit. Říkal jsem, že to je lehčí, že jo?
Ale dobre, takže konec tým pádom, tuto už iba prebehnem na tú honu, na tú čestku a máme to. Aká, neviem, prečo tam nemôžem preskočiť ja, no pre to. Ty tam môžeš ísť podľa mňa, môžeš. Aha. Viem, že bych chcel speed, no. O, ja tam mám akurát speed. Žiadny veľký rozdiel. A teraz seba prehoď. Som si aký říkal, no, ako, proč ako bych... No to asi jedno, no. A tak jedno. Tak ale 13 minut, ten level byl takový lehčí. No 14, 13, dobře, level complete. Tuturu. Teba okay, to dál. Ty level z 8? Jo. OK, takže tuto musím ja preskákať, lebo to by to tu zabilo, OK. Tak to idem skákej, ja. Skákej, ty si sa potom dostaneš tam na konec a pak budu pokračovať tady ja. Hm, tak to je fajne, no. To je veľce fajne. Ale ešte som taký dobrý parkour master. Kapala, kapička, kapala. OK. OK, ja tu mám teraz bounce pre teba, takže presne na to, nehyb sa, dobre? Tak a teraz si vyskoč hore si. Dobrý. OK, tlačidlo. Dobre, musíme zistiť, čo to robí, lebo ja nemôžem ísť za tebou. Aha, sláš to? No. Ešte raz. Furt neviem, čo to robí. Tam je bounce, počkej, tam je bounce. Ty sa mal nežiš. Neviem, tam je bounce. Teď počkej. Čo to robí, ako rozmýšľam? Ja teda vôbec neviem. Nepridalo ti to túto plošinku? To tu nebolo, bolo? Ja teda vôbec neviem, počkaj, ja sa kouknu tady na ten bounce, k čemu je tady ten bounce potom? Ja viem k čemu, no hele, co ti jdou dělat teďko tam v tobě? Jo, pojď sem. Čo mi... Aha, jasné, akurát, aha, okej, okay. Že ja tam teraz prebehnem. Tam tam, okej. Okay. Ale nemôžeme sa portovať teraz, počkaj, ticho teraz sem tým bouncem. Ty běž dolů, to... běž dolů, běž. No. Ano, teraz sa prehoď. A teraz ja idem asi hen tam hore, že? Neviem, počkej, tady mám tlačítko. Jo, ty musíš zase sem. Sakra. Jo, takže ja musím sem. Hop. Teď sa přehodíme, ty běž tam. Přetvoříme se na to, ano, přetvoříme se. Ty běž dolů. Idem na potok. Bam. Já jdu sem. Prosím tě, hlavně nestaří jedných tých blbostiach, hej? Tak, teď běž ty. A počkaj, teraz, kde mi to dá? Tu mi to dá, okej, okay, dúfam, že to stíham. Okej, okay, stíhal som to. Je tak, tyjo. A teďko dolu zase. Ešte. Okej. Okay. Ano. Ja. Aaaaaah! Bože, kámo, to není možný. Tak jo, ja musím ísť sem zase znova. Ach, bože. Tak, 15 minút sme už nedali. No, 15 minút, bohužel. Tak, ideme teraz, naša úloha je 20. Dobrý, no tak to 20 nedáme taky, ještě, no. A tak, aspoň dáme ty levely, takhle to řeknu. No, ještě nehovor ani to, prosím tě, lebo... My to neděláme na čas, my to děláme pro zábavu. Jasné, a pre peniaze. To děláš ty asi, hele. No a... No a... Chod na kanále, klikni mi na reklamu, dík. Dobře, tady klikni na reklamu. Ježi, já to nestíhám. Mám klíč, no, takže... Ok, teraz ten klíč jde kam? Já vím, sem. Aha, jen tam hore. Ach, to bylo easy. Hup. Podle mě, já ten klíč nemám. Jo. Nemáš v inventáři ten klíč? Nemám. What? Já jsem ho teďko měl? Nebo tak skoč si hore. Co? Je tam. Je tam? Teď ho mám. Dobrý, tak já nevím. Tak to je... Se mi to možná zdálo, že ho mám, já nevím. Podle mě, kebyže to jdeme robit znova, tak to máme za 5 minut. To úplně je easy. Možný. Je to možný, ale my jakož to děláme poprvé, tak co se rád dělat. Hele, já tady mám nějaký tlačítka. OK. A kolko kusov tlačit? Raz, dva, tři, čtyři, pět. OK, to mi stačilo, OK. To bude podle mě na to, abych vytvářel ty stromy, protože tady koukám jeden, tam teďko u tebe vytvořím strom, hele. Akorát, hej, ale toto potřebujeme, aby se zničilo, bo ty tu máš bounce, kde jsem já. Aha. Jo, počkej, to, že ono to dělá, každý tlačítko udělá někde okay, jinde strom. Prvé, co potřebuješ, to robí iba stromy, nič to nerobí. Jo. Tak počkej. Vám. No dobrá, teraz vyskoč tamhle nahoru, no. Kam? Tam, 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 tam.
tam neskočím. Na tutok, pozri, tutok na tomto bloku, do ktorého nemôžem ísť, tam je bounce. A ono to ale blokuje jeden blok, takže... Čkej, uka. Jo, jasný. A počkej, čo robí ten pressure plate? Čo robí ten pressure plate? Zničí strom. Aha, všetky, alebo iba ten... Aha. OK, a my potrebujeme dať toto niekde dopreč. No, počkej, schválne, ty, když... Máš na tom stromne. Idem na ten strom, hej. Počkej, tak počkej. Ja ti môžu takhle udiať druhej, aby si vyskočil rýchle na druhej, jo. No, potom... Takže ono tu je postupne, hej, 1, 2, 3. Jo, ježiš. OK, tak proste to ideme preskákať. OK. Tak jo, poď. Tak. A řekni mi, až budeš môcť preskočiť. Nebo už, 3, už... 3, 2, 1, teraz. Dobre. Nice, tak jo. 3, 2, 1, teraz. Aha, tak počkej, tak ja neviem. To je teda ten prostřední a tenhle ten je tenhle a tenhle to je ten čtvrtý. Jasně, tak jo. To si mi velkou moc veril, že by som to skočil až tam. Okay, pojď, pojď, pojď. 2, 1, teraz. Okay. Tak. 3, 2, jo. 3, 2, 1, teraz. Trošku neskoro. No, ještě jednou musíme, bohužel. One more time. Okay. Pojď, pojď, 3, pojď. 2, 1, teraz. Výborně. Dobré. 3, 2, 1, teraz. To, prečo to bolo? Musíš říct dřív. OK, budem to hovoriť skôr. OK, tak. 3, 2, 1, teraz. Pře, to som videl teďko. 3, 2, 1, pekne. A počkej, teraz môžem ísť sem. Ja teďko neviem, jaký, jo, jestli to je ten... Počkej, ja môžem ísť sem, pohodičke. Takže počkej, aha, teraz som... Aha, a to je finál. OK, vidí, áno, OK, to som... Čo budem musieť ešte raz... Počkej, ja som na tomto ostaň. Alebo porovnú na posledný. Nedoskočím ja na ňoho? Ja si verím. Asi ne, ne. Ja si na ňo verím. To dáš, prosím tě, takhle. Ja si na ňo verím. Ale prdlajs! Neviem, že po desátý zase. OK, tak 3, 2, 1, teraz. Dobre. Dobre. Ale veril som si na ňo. OK, a čo teraz sa stalo? Aha, tam ono... sa, jo, tam zmizel ten blok. Tak sa asi prehodíme, no. Takže my sa preskakovali na to, aby sme mohli doskočiť dole. Yeah. 19 minút, kamo, jo? Pohoda. No, pohoda, takže 25, šanová úloha. Šalalala. Počkat, to chcete tady? A leap of fate? Neskáč dolu, prosím. Ale co ja mám teda udělat, když... What? Počkej, ty jsi teraz na této straně, hej? My jsme teraz obi dva na té jistej straně. No. Leap of fate. Už máš prostě skočit, ale ten blok, nebo ta česta je tam nahoře, to jako neuděláš. Myslíš, že by tu mohlo být něco neviditelné? Zkus to. Mám se skočit, hej? No. Oh. Aha! Ja nechcem ísť vôbec rýchlo, dobre? To som teda ako nečekal, nečekal som až, že bude takhle proste fančiť tam nejaká. Mne sa to nechce opakovať. Ja ti věřím, no. Chvíľa, počkaj, dobre, budem levitovať, jak v Ozone. Ježiš, je. Tak proste som mohol ísť rýchlo, no. No, nevadí, okay, tak. A tu levelky, a počkaj, teraz to znamená, že ja môžem ísť sem, takže daj mi posledný slup. Jo, to je tenhle? A to bol prvý. Tenhle? OK, posledný strom a teraz ideme presne naopak, takže vieš, ktorý je ten? Problém, že ja, no... Počkaj. To nič. Výborné. Som tam bugnul. OK, poď, poď. Tak. OK, počkaj, tak. 3, 2, 1, teraz. OK, ešte jeden. 3, 2, 1, teraz. Výborne, topky sme. Máme to! To neposerať, výborne, dal som to jak šéf. Máme to. 21 minút. Skoro 15 sme dali, skoro 15. Skoro. Aj tady mám možná už levelky. Nice, už mám levelky. Right, back, front, le... Co? Simon? Áno. Bož... Co?
front. On zmizol. Já to tam měl oranžový všechno. No já to tu mám teraz si podraj. What the fuck? Ono sa to mení. OK, počkaj, sekunda, ja som vedieť, čo je tu. OK, tu je proste juzera. Znamená, že to preskočím. Nepreskočím. Skúsil som to preskočiť, ale to pôjde, počkaj, to musím natrénovať tento skok. Lebo tak tam je koniec. OK. A skús sa prehodiť. Až tam furt modré, hej, ale to nám nič nepomohlo, takže to znamená, že sme nič nedocielili. Super. No. No teraz prosím, keď povieš, že tam tak skápem, no. Teď prosím, musíme skápať tak ako tak. Nie, my musíme proste s tým niečo urobiť, to znamená, počkaj. Zomri tam. My to znova. Přemýšlím, jako, co tam jako by tady okay. S tým celkom blbostí tam. Idem sem, hej. OK, nie sú tu... OK, teraz OK, tu modrá. OK, to znamená. Čo urobí front? Urobila niečo tlačíca front? Nic. Right? Ne. Left? Ne. Tak. Ne. Výborné. Takže sme teraz minuli všetky možnosti, ktoré sme mali. A čo teraz? Ja neviem! Počkaj, ja sa portnu. Skúsim to večko ja, jo. Front. No. OK, right. Počkaj, áno, to front niečo spravilo. Veď počkaj, ja chápem. Co? Ja, pozri sa, idem tam, hej. Dám ti prvé to front, ono ti jedinú vec to urobí a že ti zmizne tá prvá stena. You nice? Aha, aha, ale jen na chviličku. Iba na chvíľu, hej? Už zase zmizela, nebo je tady no. Zase znova. OK, dám right, to znamená, že teraz dám znova front a tam prebehneš, hej? Ne. Ne, počkaj, dám front. Dej front, front dej, tak? Pro, no, môžu? No, to som chcel, dobre. Teraz jakú ti mám dať? Skúsim dať right. No, dal. Skúsim dať back. Ne. Tak, left. Ano, a back. A back. A ešte nieco by to chtelo. Čiže, pozriem sa, nevidím to tam. Right? Ne, front ešte skús. Front. Jo, teďko right. Počkaj, ja nemám ani jednu, teraz poďme sa tak, teraz right. Nic, tak left. Left. Ano. A skús teďko right práve. Right. Ne, tak back. Tak back. Teďko teda right, konečne. OK, a ešte niečo potrebuješ? Ešte ne, ešte potrebuje jedno, ale to right, skús ešte. Tak, a ešte, a teďko znova asi front zase. No. Left. Něco, skús, ne, dal. Right. Ano. Back, teďko. Back. Ano, ještě left. Ještě left, hej. Jo, tak, jsem na konci, mám tady tlačítko. No, a mě teda všetky zmizli. No. Já se můžu tam dostat. OK, já se nemůžem pohnout, hej, takže já to prostě musím stát, takže ty, hlavně myslím na to, že se nemůžem odtěla to pohnout. Já tady mám parkour, Simone. A tak se nemůžeš ty pohnout. No ale pohoda, já to dám už sám. Tady budu mít okay. Nějaké tlačítko ještě. Možná ma to oslobodí. A tlačítko. A mě to stalo iba lep. No. Jo, a mě se tady hodilo zase nějaký... No. Můžeš se odtamtud dostat? Ne. Já teďko jako nevím, jestli co mám udělat, jestli se já mám dostat... Počkej, stoj, a nehyb se hlavně, hej. No. Mám taky left. Yes. Počkej, já dám left, jo. To zmizne. Ještě raz to daj. Nemůžu, mě počkej, tak ono to zmizne, ono to... OK, takže to nám nič prostě neurobí. To znamená v zkratke, že toto robí... Co to robí? Zkus se portnout dolů, tam by mělo být... portnout, běž dolů, tam je tlačítko, který by ale mělo tyhle ty, no. Okay, já zkusím. Ne, já vím co, ty běž na... Ne. Já už jsem jího tam volil. A počkat, kde seš? Simon? Já to si, ježiši, je dobré. Lebo pozri, my jsme se to teraz nemohli dostat sem. A ale teraz, běž? Pozri. Teď můžeš. No. Máš to? Ježiš, to si poslal, tak to nám pomohlo, super.
Ja som to podial, máme to, nice! To je také, keď nechce skapať a vlastne to si má spraviť. Hele, máme poslední level, ty krásu, 26. minúta. No, tak dáme to do 30, poď. Hele, tady mám tlačítko, anebo, počkej, co dělá tlačítko? Ja nemôžem nič to spraviť, ja môžem ísť iba na jeden... Ešte nemáš, máš iba jedno tlačítko? Ja som tam měl jen jedno tlačítko, tak já jdu skvěle proskákat. Tady můžu teda na finálko, ano. Je potřeba možno jiné tlačítko. Aby teď se mi toto tu uvolnilo. Tady. Jo, a já mám tamhle v dálce tlačítko jedno. Úplně nahoře. Já mám tak... těž úplně, mám úplně v dálce tam až na konci. Těž hore. Tak schválně, 3, 2, 1. Není to, mě to nic nerobí. Zvláštní teda, dokonce, nevím. Já tu mám dokonce dvě věci, lode. Ještě raz to daj. Co tam máš? A premoc, jaký seš. Podri se. Jo, takhle. Zkus, schválně se pady, jestli se ti vážně něco neotevře, pady třeba na to napravo. Je, já právě, že stojím mezi tým, vidím obě dvě a jedno to neotvára. K čemu to je? Jedině, že by to byl někde neviditelný blok. Ne. To asi ne, hele. Tak já zkusím jít takhle, takhle nahoru ne, tady tu ten diamant potom, ale... Víš ty co? A nevím, moc. To je mi jasné. Hop. Hmm. To jak já tlečko udělám. Proč má jen tu tvar klučů? Tamto. Já nevím, no. A lebo tam se potom je potom konec. To je potom k tomu diamantu, no ale... Hej, to já zkusím skočit. Ne, nic. To vidím tamhle. Kdyby se to dalo přehodit. Já vůbec nevím teďko, fakt jako říkám si... Co? Co prostě, co s tím jako teďko? To nikdo teda neví. Tak... Jako, pojďme iba my dva idioti, lebo... Zkus to sám. Mám to ja stačiť, hej? No. Ale to nič neurobí. Ani u tebe. Hej, tak co? Pojďme zásledovať to tlačiť. What the fuck? Prečo mi toto robí na posledný level? Ja vôbec neviem teďko. Budeš sa stačínať. Dobře. Povedz, keď budeš stačínať, hej? No, držím to celú dobu. Okej. Okay. Ja vážne skúšam, či sa bol taký blok neviditeľný. Ja si myslím, že asi ne, no. Tak jaká iná možnosť tam môže byť, vieš? Ja neviem. Není tu nič, absolútne. Ja ti neviem, môžeš mi dať voľakého stupáka alebo niečo? Že by si, vieš, akože by si ma prehodil cez stenu. Nevím, jakýho stupáka. Tak jako je jediný, co napadá, že by se něco objevilo tamhle nahoře, že co to může být? Prostě to mi vysvětlete, jako co to teda může být? Zkus to stlačit, jak zkusíš to nejrychlejší hore. OK. Je, yeah, tak znova. Abo čo, jen to čo je za farbu, to úplne hore. To je šedivá nejaká. Áno, to znamená, že tam má byť je button. Niekde je tam proste button. Je tam button, hej, niekde hore. Musí sa tam objavovať button. Nic tu není. To, ak je hento šedivá, a je hento proste ten granit, alebo neviem, kera rýd zase hento. Tak... To značí, že tam je button. Vždycky to značilo, že to je button. No tady práve nic není, a tam v dálce je proste button. Tak výborné. Tamhle v dálce prostě na tom. Ach bože. To nechápem toto vůbec. To mi nějak hlava nebere. Schválně, já to zkusím ještě jednou. Vyskočím. Fakt jako teďko nevím. Určitě na 100% to bude něco úplně jednoduchýho, jenom my to tady nedokážeme přijít, jo. To bude klasika prostě. Ale podle mě to musí prostě narychlo, že jen tam hore něče budeš muset stihnout stlačit alebo čokoľvek. Ne, nic tu tady, já tady nic nemám prostě. Tak what? Jak? Jak sakra? Je to tam? Jop! Je. A nestihl jsem to.
Dobre, pojď ještě raz. Je tam, dobré, už to konečně víme, tady úplně zkoušíme pomaličku, polehoučku, ale už konečně víme teda co a jak máme dělat, protože se tady objevil pressure plate. Prostě vzal jsem to na pohodu a je tady, mám to. Nice, a já jsem dělej. Nice. Ale já musím jít opatrně, protože teraz keď se zabíjám, tak můžeme jít tak to už nebude vadit, když pojďme znova. Nebude vadit, já jsem teda ještě tak připravený na switch. Ok, počkej, to mám teraz tlačícu. Jo, to super. Udělal mi to tady mostík, tak teďko tlačíca a já. A mě to... Já možná se budem muset vrátit nás. Počkej, jdem zkusit se vrátit naspäť. Je to možný? Já nevím. Jo, hej, máš tam řádek těch bloků. Ale ok, mě toto zmizlo, takže teraz já se můžu mít v pohodě. Ah, nice. Super, máš tam, tak a jeď. Jak jeden rapper, rychle. X rána normálně, vzpomínky. Tak, okay, teraz se musím prehodit. Ano. Fajn, hop, nahoru. Jejda. Jejda, to nezačne nic dobrý. Tak, jo, a já už teda pomaličku jdu, tady by si sice ty to mohl udělat rychlejc, ale tak to už je jako poprvé jedno. 15 minut jsme nedali, takže on... Ani 30 minut jsme nedali. No, hej, jako budem rádi za 35, ne, já to těch 5 sekund to nedám. Jaj, sakra, takže dneska takový trošičku delší video, doufám, že to nejste pohoršení, že? Pohoršení z toho, že prostě, proč to video má 35 minut? Mapa jo, kompletní, jo! Taká úlava, hej, koně. Víš co, tak jako musíme to brát tak, že jako dali jsme to, nejsme dementi, ale my jsme to jeli, na čas jsme to nejeli. No, tak. Na čas jsme to nejeli, tak. Skoro! Dobře, takže to bude asi všechno z této mapy, doufám, že se vám video líbilo, pokud tě určitě like, určitě se koukněte na celém v kanálu v popise videa a to bude všechno a uvidíme se u vás zase někdy se uvidíme u nějaký další mapky, teďko celkem pár map hezkých vyšlo, takže máte se na co těšit zase příště, tak jo, čus!